neváží. No to je tak, budeme to tady rukama asi. Taky trošku doma, tak... Tyhle pojď, dobře, já uhnu, tyhle. Hej, ono to, ne? Od ti neuteče. Míra? Nikam neuteče, tam už nemůže, tyhle. Tohle já nevím, jak to zavázat. Udělej to. Mám to udělat, tyhle? Zkus to udělat, tyhle, mě to nejde. Tak já jak máte Vem chvíli, zkus to, ale to úplně nepříjemný, tak šídlo jdem. Pak si tam máš na vodičku. Ty hrozně nepříjemný, to dělat nohama, ty ve chlupatejma. Nelez ty, děvko. Bodhoven. Dělej tyhle, tohle jdu. Ty? Já bych šel na Zatí to? Ne, to je budeme. No teď, stavuj. Teď. Dorty. Už letí. Dorty někdo. Počkej, ještě někam škola. Ať zase nebyla dolet. Já lopin, ty co to dává. Lopin. Pojďte do architektury. Ale to, Já si taky. no. Zabodala se jí vrtule. Tak jdeme.